Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u tradiční série, tedy Redditu. Tahle série má rovněž tradičního sponzora. Tím je i dnes sásková kancelář Betano. Na té se můžete zaregistrovat přes odkaz dole v popisku a připnutém komentáři. Pokud tak učiníte, dostanete 350 korun za dokončení registrace a nezapomeňte při ní využít kód do top, protože ten vám umožní si konto navýšit o 3000 korun na kurzové sázení nebo případně o 600 korun na Vegas a kasino hry. Čekají nás odvety ligy mistrů, potom mistrovství světa v hokeji takže teď je ideální příležitost, kdy využít tady tuhle nabídku. Ministerstvo financí varuje, účastí na hazardní hře může vzniknout závislost. My se ale pojďme podívat na to, na co všichni čekáte, to jsou vaše příspěvky a samozřejmě nezapomeňte dát 3000 lajků i pro dnešní Reddit, udělali byste mi vážně radost. Sparta a pěkné choreo, no to musím říct, že tohle bylo vážně nádherné, to každý prostě fotbalový fanoušek tomu oči musí jenom plesat, jak vidí tady tuhletu věc. Převlékl se i kameraman, to je jako krásný, no, to jako nevím, jestli byl Spartan, nebo jestli jim nechtěl kazit, jako <laughs> tady tuhletu povedenou věc. Jako fanoušci Sparty, bomba, jo, i na Slovácku včera prostě jako krása, což si myslím, že taky velice pomohlo tomu, za mě to byl krásný zápas, I jako fanouškovi Slovácka jsem si ho užil, přestože jsme ho prohráli, protože si myslím, že jsme se Spartou prostě odehráli, dobrý zápas, odbojovali jsme to za stavu 2 -0. jsme se vrátili do zápasu to, stame, to samé za stavu 3 -1. Dostali jsme gol na 4-2 minutu před koncem z penalty, to prostě už se hrál na riziko, tam to frišty úplně neudělal dobře, ani ten výkop, ani ten zákrok, ale, ale ať se vrátím k tomuhle, toto prostě musí ocenit každý fotbalový fanoušek. I když nemáte rádi Spartu, tak prostě klobou dolů před takovou výpravou do Olomouce, před takovýmto krásným prostě chorem, že to někdo vymyslí, zpracuje, připraví, a hlavně, že ti lidi jsou ochotní to všichni, všichni jako bez problémů udělat, že vám do toho nikdo nedává vidle, ani ne kameraman. Jak ukončit nadvládu vládu třince? no tak to je jediná šance, to je jediná šance, Harry, Harry, pojď, pojď. o tom, že FIFA není realistická, Chelsea 19. po 12 zápasech 6 bodů, no není to realistické, víte, jak se Chelsea teď daří normálně, jako kdybych neměl připraveného něco jiného trošičku, tak půjdou do překvapení týdne. Dva zápasy, výhra 5-0 a předtím 2-0, co kdo udělal z mojí Chelsea Být smutný, protože skončil víkend a je tady pondělí být šťastný, protože Vojta vydává Reddit, no vidíš, a to si zaslouží ten like, běda, jak tam nebude těch tři tisíce, hoší. není moje, ale pobaví tři věci má Strom s Antonem Společného neběží, žádný dribbling neumí dát gol jediný rozdíl je, že když přihraješ tady Stromu, tak míč se ti vrátí zpátky a když ho dáš Antonimu, tak se nestane vůbec nic. Ale tenhle ten Klučina prostě zase strašně tratí na tom, jakou cenovku měl, když tam šel, která byla přestřelená už tu chvíli jako brutálně a přesně chudák tady v tomhle tom se teďka bude koupat do konce své kariéry, protože šel do United prostě s tou cenovkou, která znamená, že jako máš prostě být rozdílový hráč na dalších 20 let a on přitom jako nic nepředvedl. To už i nepovedené přestupy do Chelsea dopadly lépe, co si budeme povídat. Jo, jako já bych ho za Mudrika třeba nevyměnil pořád a to jako s ním sakra nejsem spokojený s Mudrikem, ale furt byl levnější a občas nějaký ten gol aspoň ale Anthony je fakt jako totální, totální flop. Tohle je vzpomínka na tragickou událost. Je teda sedm dní stará, vyskočila mi tady až teď. Je to pět let, co nás tragicky opustil reprezentační útočník Pepa Šural. Najděte tři chyby, no tak první vidíme hned, tak tohle asi jako ne, ne. Tom, co je tu ještě špatně, tady tohle rozbité logo tohle asi taky těžko, jako Santa Cruz a tady taky Amerika. Je <laughs> tady ještě Tigres UANL, jako když se ptáš umělé inteligence, kdo bude vyhrávat ty vole Champions League, tak úplně nepůjde tady. S... No, no, i když Al Nasr, bych se nedivil, kdyby za chvilku to hráli. Z <laughs> Instagramu byl kopečky. kopačky. Ona po sedmém drinku, ty, <laughs> její střízlivá kámoška, tvůj kámoš, který se za tebe stydí a její brácha. <laughs> tak ale to je krásný. Každopádně, že si takhle borci jako po vzoru uh, tohle je Sparta, Ježíš, to jsem neměl asi říkat, jo, to ještě někdo mě nařkne, jakože, že jsem si tady vzpomněl na tu tradiční průpovídku antispartianskou. Ne, myslím ten film, parodie na 300 u Thermopyl, tak tam se asi borci inspirovali. Co je zase tohle? Barbershop asi nic, že jo? To ani v tomto případě není potřeba. Uh, barber chudák asi bez práce v té Premier League, no? Uh, jo, tak to je dobrý, to je dobrý teda. To mě nenapadlo vůbec nad tím tak přemýšlet. Ah, konečně někdo! Ako jediný přišel na vonkajší zápas svého mužstva, viděl vítězství svého týmu výsledkom 3-6. Tak to je perfektní, Ty Bude si udělal výlet samostatný a jak si to užil, no. Asi nějaká nižší francouzská liga, OK. Možná druhá, to se přiznám, že vůbec nevím, kdo hraje v druhé. V druhé e, francouzské lize. Jednoznačný blbec týdne. Já budu k naší U18 smířlivější to se prostě stane v téhle té kategorii, si myslím, že se překvapivé výsledky dějí pořád, což mimochodem vidíme i třeba v U19 a tady těchto kategorií fotbalových. Ale já přeci jenom zabrousím do hokeje, kam míří kategorie blbec týdne. Nerad to dělám takhle přímo před mistrovstvím, fakt ne, ale jako pro Česko poslední týden týden blbec, takže blbec týdne je Česko, to, to se rovná, ne? Jako když se podíváme na head to head, tak Česko za tři zápasy v Betano Hockey Games, mimochodem skvěle, že máte stejný název, jako u nás, pro Prohrálo všechny tři zápasy a za 9 třetin dalo dva góly. Jako to je fakt strašný. To je to jako, já vím, že to je příprava na mistrovství světa, že to nehraje zas tak zásadní roli, může to být úplně všechno jinak už od pátku. Já vůbec neříkám, že to znamená, že to bude průser na mistrovství. Že by se prohrály všechny zápasy, to bych ještě tak nějak možná, možná přešel, ale fakt jako dát v hokeji za tři zápasy pouhé dva góly. I ti Švýcaři dali prostě 4, že jo, a, a nás porazili 2-0, tak těm dalším 3 góly zase dali, že jo, každému, prohráli 3-1, 2-1. My 4-1 s Finskem, 2-0 se Švédskem a 2-1 se Švýcarskem. Jako, dobře, nedostáváme, nějak, nedostali jsme nějaký úplně jako sadu, to by bylo ještě horší, ale za mě teda hrozný průser, jako to, to, to nechceš před velkým turnajem, před velkým domácím turnajem, na domácím předchozím tréninkovém turnaji, ty to je blbá kombinace, jako fakt jo, to tohle prostě... Ah, pojďme od toho, je dál, dejme si radši něco pozitivnějšího a to je překvapení týdne. Byl jsem velmi na vážkách, jestli tam dá Chelsea, nakonec jsem ale vybral vítězství Olympiakosu na Astonville výsledkem 2-4, které mě jako reálně šokovalo. Já jsem byl naprosto na tisíc procent přesvědčený, že tenhle zápas Astonvilla nemůže prohrát, jako myslel jsem si, že vyhraje úplně v klidu, ale jako říkal jsem si dobře, tak remíza možná, ale jakože tam Olympiakos vyhrají 4-2, to bych v životě nečekal, fakt mě to strašně překvapilo bylo LK by měl nejlepší večer svého života, dost možná to dal headtrick pro Aston Villa velká škoda, ten penalty Douglasem Luisem 84. minutě. Každopádně pro mě tady tenhle zápas velmi šokující a Aston Villa to bude mít na Olympia jako jsou velmi těžké, protože ji potřebuje minimálně vyhrát do dva góly, aby se šlo vůbec do prodloužení. To druhé semifinále dopadlo trošku více očekávaně. Fiorentina nakonec ty brugy přetlačila, ale nebylo to tak jasné. 3-2, myslel jsem si, že to bude víc v triku, ale tam to překvapení teda nenastalo. Tady to dá rozhodně za mě. Pojďme zpátky na ten Reddit, uvidíme, jestli se tady budeme držet v fotbalu, anebo i něco k hokeji. Po tom dnešním zápase jsem prostě musel. Porazili jsme AS Dream 2.0, Leverkusen taky porazil AS Dream 2 -0 jsme stejně dobří jako Leverkusen, až na to, že my vypadli v Ros 16, zatímco oni jsou, ve jsou jednou noho ve finále a vyhráli Bundesligu. Nemyslím si, že si jediný slávista myslí, že jsou na tom stejně jako Leverkusen. <laughs> Tohle je tradiční jako souboj německý Bern. Já ani nevím proč, jako vím, že tady toto se děje, že hrávají tenhle ten přátelák s tímhletím týmem a vždycky jim dají sadu. Teď dokonce tam jako Tehdy padly aspoň dva góly, jo? to je pozitivní něco, ale vlastně nevím, proč to je, jako, z čeho vzniká ta tradice, si tam má Bayern třeba nějaké tréninkové kempy v té vesnici nebo městě nebo něco. Je to, je to zajímavé, každopádně, že si borci dost často zahrají prostě proti těm hvězdám. Je to jeden a ten samý klub furt dokola. Je to tady. Milanovi přeju jaký máš na to názor ty to Paris Saint-Germain, po 12. v historii ovládl ligán 1, francouzským mistrem se tak stal i slovenský Brance Milan Škriniar, samozřejmě, že mu to přeju, ono taky jako v PSG, už jenom tím, že tam si nemusíš kopat ani minutu, tak dost pravděpodobně budeš mít na konci sezóny titul, ale tím samozřejmě nechci nějak snižovat jeho kvality, to v žádném případě, jo, prostě tu ligu vyhrávají zaslouženě, prostě tu kvalitu mají, jako převyšují prostě tu svoji soutěž, uvidíme po odchodu Mbappého, jak to bude vypadat, ale já si myslím, že zase tím se jim tak uvolní platové podmínky a takovéhle srandy, že, že se jim dost dobře bude doplňovat ten kádr. A když jsme tu měli to choreo ze Sparty, nebo respektive z Olomouce, tady máme i ty slavistické a baníkovské, jako moc pěkný, jako dělej, už si měl vyhrát čtyřím derby, ty Magore jako fakt skvělý, to jako to cením, to je prostě Jiří Kára jako použitý do chorea jsem ještě neviděl, very nice. Severus a jeho sešívaná košťata bylo pěkný, akorát si myslím, že k tomu, jak tam svítí těch 5 nula, tak to není úplně dobrá kombinace, no. Jako myslel jsem si, že to Slávě doma úroveň, ale tohle, tenhle výsledek mě teda taky překvapil, jo. jako nečekal jsem, že to bude tak jednoznačné. Tanko, ty vole, má nějaký komplex ze Slávky, zase, zase červená. Marco Royce po 12 letech opustí Dortmund. Jeden z takových těch hráčů, symbol toho klubu. Já myslím, že bude ta rozlučka pro něj opravdu velká. Myslím, že se to strašně moc lidí jako užije s ní ale ani nevím, kam on plánuje jít dál, jestli, nebo jestli chce končit kariéru, to si úplně nemyslím. Třeba by mu mohli dát na rozloučenou alespoň jednu trofej, co? Lišky jsou zpět v Premier League, na jich čele je opět Jamie Wardy, udržá se lišky, alebo opět padnou z výšin. uvidíme, každopádně příběh Jamieho Wardyho je taky crazy, jo? tenhle ten borec začínal někde ve Fleetwoodu možná, nebo prostě hrával před Není to tak dávno, jako třeba před deseti lety hrával čtvrtou nejvyšší anglickou soutěž, ale od té doby, co přišel do Lestru, tak tenhle ten klub vlastně stačil postoupit z nižší soutěže, z Championship, uniknout se vstupu, úplně crazy způsobem, že za posledních snad pět nebo šest kol se úplně vytáhli, další rok vyhrát titul, Borec si zahrál i tuším, já nevím, jestli hráli čtvrtfinál, nebo hráli určitě Champions League někde jako do vyřazovací fáze poměrně daleko, hrál určitě na Euro 2016, Myslím si, že i na mistrovství světa 2018 byl v kádru, ale to nechci kecat. Prostě dostal se do reprezentace a stačil znovu sestoupit s Lestrem a ještě postoupit zpátky do premiéry. Leak. Jeho život prostě fotbalový je fakt jako krásný, jo? jo? to je prostě takové to srdcařství, že podle mě on prostě má k tomu Lestru takový respekt za to, co mu ta kariéra prostě v tom klubu dala, že on prostě nechce ho opustit, i když třeba ty nabídky předtím měl, že jo? já si myslím, že kor po tom vyhraném titulu mohl jít kdo ví kam a prostě zůstal v Lestru a budou mu tam asi dělat sochu potom. Boston nevyužil matchball, Češi vyhlížející pastu a spol. Nakonec ho využil, nakonec Boston postoupil a právě pasta dal ten roz Gól, že jo? Borec Srdcář došel jako volný hráč do příbramy s příbramy. Bude to name a player better than Anthony. Kdokoliv. Máme ještě jednou 30. příběh Josefa Šurola. V Šakvicích. A s fotbalem začal již ve svých pěti letech v místním týmu T.J. Sokol Šakvice. Brzy se přesunul do juniorských kategorií zbrojovky Brno, kde začal budovat svou fotbalovou cestu. Po úspěšném průchodu mládežnickými týmy se prosadil do prvního týmu zbrojovky Brno, kde si získal pozornost svými výkony a bojovností. Po 37 odehraných zápasech přestoupil do Slovanu Liberec, kde se rychle stal klíčovým tam hráčem a zářil na hřišti no. svými góly a asistencemi. Pardy Jeho talent a úspěchy neunikly pozornosti z Praha, která si ho vyhlédla, a v lednu 2016 ho přivedla do svých řad. V Spartě se rychle stal miláčkem fanoušků díky svému nasazení a schopnosti zakončit akce. Bohužel osud mu nepřál a přestup do tureckého Alaniasporu se stal osudným. Po pouhých devíti zápasech v dresu Alaniasporu se 29. dubna 2019 stal obětí tragické autonehody minibusu v Turecku. Šurál nebyl připoután a po nehodě z něj bohužel vypadl. Jeho tragický odchod připomíná, že život je křehký a že i nejtalentovanější jedinci mohou být brzy vzati nám. Jeho památka však žije dál v srdcích fanoušků a v příbězích jeho úspěchů na hřišti. Myslím si, že moc hezká vzpomínka. Jo? Jako ne, nebudu to nějak rozvádět, prostě chtěl jsem to sem dát. Je to, bylo to moc hezký video, moc hezká vzpomínka na tohoto výborného fotbalistu a určitě dobrého člověka. Nechápu, že nebrečel při Titaniku, mají muži vůbec city a teď přijde Marco Reus. Jako věřím, že pro fanoušky Dortmundu jeho konec musí být jako hodně emotivní, to, co si budem povídat. Leo Messi 5 asistenci, 1 gol, Luis Suárez, 3 goly, 1 asistence. Vidíš, jak si borci rozumí, prostě tady tohle duo, když spolu hráli tolik času, tak i v téhle fázi kariéry to prostě musí fungovat. Borec má tričko, nebo dres toto nebo a pod tím prosvítá ten Odegaard. Víte, všiml si z toho, že v sérii a postupuje pět týmů do ligy mistrů. Je to vlastně změna od té, nevím, asi na tu příští sezónu už, ale vlastně oni angličanům vyfoukli série A a Bundesliga jedno místo, že oba dva vlastně nějak jako je přeskočili v tom koeficientu, pokud se nemýlím. Jaký příběhy je podle toho je lepší, Vojto? Luton a desetileté tažení z páté ligy do Premier League, Ipswich, který hrál před dvěma roky třetí ligu. Jako obojí je to skvělý. Jako furt bych asi zmáčkl Luton, ale Ipswichi to samozřejmě strašně přeju a, a Vaškovi Hladkému taky. Jako. Ví o tom někdo, že postupuje pátý tým do Evropy příští sezonu? Já to zjistil nedávno. Vím, že jsme desátí v koeficientu, ale od sezony 25-26 budou změny, ale že to bude teď, tak to nevím. Co na to říkáte? Pokud by mladá byla se tak GG, Vojto, když tak mi to vysvětli. Hele, já jsem myslel, že tohle je docela známá věc téhle sezóně bylo už před sezónou jasné, že od nás půjde pět týmů, jenom záleželo, kdo bude vítězem Molkapu. A jelikož Molkap může vyhrát už jenom Sparta nebo Plzeň, tak vlastně měli čtyři týmy z ligy a jeden z poháru, ale vítěz poháru už má zajištěný místo v Evropě, takže to padá na pátý tým ligy a je to vlastně momentálně tak, že pátý tým bude hrát s vítězem prostřední skupiny o postup do konferenční ligy. Hraje se na hřišti pátého týmu, takže ano, je to tak skutečně. A až od od té další sezóny máme jistotu postupujícího do Champions League. Tuhle sezónu se to ještě netýká. Pokud by vyhrála Slávě, tak té se to týkat může. Tam myslím nějaká matematika by jí to mohla přisoudit. Tady ještě jednou odkaz na postup Ipsviče. Moc ještě jednou gratuluji. Pep Guardiola, Arnestot a ten Hag in the Premier League next season. <laughs> jsou boj tři plešovnu. Ano, tak my jsme tři šamponi, oni jsou tři plešovní. Trošku přehnaná rvačka. Wait for it. Asi si počkám. <laughs>

Co se tam děje? Že Robert zhruba už po 30. bude v roli sportovního komentátora na mistrovství světa. Já ho prostě mám rád, jo? Jaká vím, že spousta lidí na něj úplně jako, nebo ne, nadává, ale prostě, že už ho třeba nemají tak rádi jako dřív. Já prostě si bez něj ten hokej nemůžu vůbec představit, jo? Když si vezmu, jak třeba ti naši, uh, ta u 20 vyhrála nebo získala bronz, tak prostě, kdyby to nebylo s jeho komentářem, tak z toho prostě nikdy nebudu mít takový požitek. Tady máme další velice smutnou zprávu, o té jsem četl. Pod převrácenou brankou v Břeclavi zemřel talentovaný 12-letý fotbalista. Město se dušuje, že svrtovišti kontroluje. Já jsem si o tom tehdy četl, vím, o co se jedná bohužel tady tyhle ty situace jednou za čas nastanou. Nešlo o žádnou bránku, která by měla být za normálních okolností ukotvená, takže to nebylo tak, že by tam bylo špatně udělané kotvení nebo něco takového. Šlo o tu přenosnou bránku, která bohužel prostě taky něco váží. Protože já jsem četl, jako, že všechny bránky mají být ukotvené, to prostě nejde. Na těch hřištích prostě, pokud jsou více účelové, občas prostě potřebujete něco přesouvat. A ne každá bránka se vlastně kotvit dá. Nemůže být zase z nějakého úplně ultralehkého materiálu, který se ničí, protože prostě když napálíte míčem nějaký lehký plast nebo nějaký lehký kov, tak se může ohnout. Nebude vám ta bránka držet prostě, když do někdo kopne míč, tak se posune, blablabla, bla, bla, prostě... Jo, je to, je to strašně smutné, je to, je to fakt jako strašný, ale vlastně, já jsem se nad tím zamýšlel a já vlastně neznám obranu proti tady tomuto. Jo, jediné, co tak prostě děti, nehoupejte se na břevně, jo, fakt, fakt to nedělejte. Je to strašně smutný a jako vůbec bych nechtěl být v roli jediného člověka zúčastněného v této akci, přímo, ať už jako, to je váš příbuzný, vaše dítě, nebo být kamarád, něk jako toho kluka, nebo prostě být zase někdo z toho města, kdo to teď bude řešit a bude vlastně jako. Tady, tady prostě nikdy na konci tady celé téhle věci nebude vítěz, jo, tady prostě i když se rozhodne o nějakých nových opatřeních, i když se rozhodne o čemkoliv dalším, tak prostě nikdo nebude na tady tomhle konci tady toho případu vlastně jako spokojený, jo? že by si řekl prostě, jo, super, takhle to mělo dopadnout, ne, prostě tady už dopadlo všechno špatně v tenhle, to, co se stane potom, to už prostě tomu klukovi ten život nevrátí, no. Dietrich by nebyl spokojený, no to, to určitě ne, to je jako dvojitá čára, je velice zajímavá. Zase na druhou stranu, takové bych jako útočník, který umí spadnout, chtěl mít uh, liney u, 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 Vápna, protože to bych si krásně vysimuloval penaltičku. Tělné pole vo videohře Slováky a to je takové to ne, to uh, jako slovenské GTAčko, ne, Tíž to vypadá zajímavě. Grafiku mám nalou, protože hra je zatím zle optimalizovaná, ok. Jako, dobře, dobře. Dekopadomíče do míče. A je, D, ale ne úplně. O té hře vím, nehrál se vy, ale vypadá zajímavě. Do našeho Havířova přijel na poslední sedmý finálový zápas mezi Havířovem a Piráty Chomutov. Neuvěřitelný počet diváků, nikdy předtím jsem tohle v našem Gas Control Karéně neviděl. 4563 diváků na vlastně třetí nejvyšší hokejovou ligu je fakt dobrý, to jako klobouk dolů. Hráči, kteří jsou zapojeni do nejvíce gólů od sezóny 2021-2022 v Lize mistrů. První je Vinicius Junior 31, pak Kylian 28, Robert Levansky 25, Erling Haaland 23 a ještě tu Karim Benzema. Jako Vinicius hraje teď skvěle, akorát on tím, jak se někdy chová na tom hřišti, jak si úplně jako nevydobil sympatie spousty fanoušků. No. Moje nové pozadí na mobilu pro Vojtovém videu z vesnického fotbalu. OK, ještě bych si tady dal nějakou ikonku, aby to vypadalo jako hodně Jako myslím, že tohle se dá použít na nějaký, na nějaký mimečko, třeba mě příští se týden někdo překvapí. Moje jediná střela, a tohle se stane, ani dorážka nedopadla, ukáž. jako super, že to někdo vůbec natáčí. OK, OK, tyjo, tak to je škoda. Na hřišti v Klodích se dva hráči střetli hlavami, jeden má se klečelo a druhý zlomenou čelist. Na hřiště přišla sanitka, oba dva hráči odvezli do nemocnice, snad budou v pořádku. Doufám taky, protože přece jenom ten fotbal hrajeme pro zábavu a když se stane něco takového, tak to prostě rivalita, bla, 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 všechno jde stranou, to je prostě to, to je špatný, to nechceš, aby se stalo tvým spoluhráči ani protihráči, prostě nechceš. První tým FC Chomutov jako hrál s druhým kvaladnem. Nádherná atmosféra, 1834 lidí na stadionu a gol v 95. minutě. Jako pěkný stadion, jsem ani nevěděl, že tam mají tak pěkný stadion v Chomutově. A ještě gol v 95. To zase jako... To musí být zážitek. Jako na, na... Co to je divize dokonce? Skoro 2000 lidí na divizi je celkem crazy teda. Sorry, <laughs> ono to ví samo. První v Slovácko náhle po zápase se Spartu změnilo svůj klubový výzda. Jako, já říkám, ty vole, kluci, vymyslete si ze Sparty nějakou lepší, jako, nějakou lepší, ty vole, pokřik. Sorry, jako. <laughs> tady nejste, ty vole, na Valašsku, tady ovce skoro nikdo nechová. Tady se spíš pěstuje, tady co jako, nevím, žralí vinaři kokoti od Baťova kanálu, cokoliv ty vole, ale ovce tady prostě skoro nejsou, jo? Jako, nebo z mojí zkušenosti tady v tomto kraji nikdo moc nechová ovce, jo. To je až prostě Valašské meziříčí tam jako na té straně, já vím, že pro vás je to samé, ale není to to samé. Myslím, že tímhle to můžeme dneska krásně zakončit, já doufám, že se vám dnešní díl Redditu líbil, pokud dejte určitě palec nahoru, určitě odběr, Mrkněte na betánko, pokud si chcete vsadit a nemáte tam ještě profil. Dole najdete taky můj Instagram a další věci, které by vás mohly zajímat, jako třeba můj druhý kanál Cage Dragon. A teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.